že na nějaký končil týpek. Hej. Převlečený jako Strejda Ben a prostě celý ten kon strávil tím, že umíral před všema, co měli na sobě kostýmy Spider-Manu. To je jaký to všit nápad. Hlavně je to i fakt prdel, že jo? To je prostě fajn. Co je tohle? Tam dále, protože jsou to sexy holky, to ani není žádný cosplay. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. No. Takže si... Taký naovno, že pod tím nemá ty černý nějaký rukavice prostě. Já chápu, že je to zbytečně úplně víc vedra a všechno na píču a už se to bude oblíkat a takhle. A když je to takhle propracovaný, tak pak se mu pod tím vidět prsty, úplně to kazí ten celkový dojem. Kam pak jedeš? Jenom na chalupu. Ke kámošovi. To je cool. Zase mi líbí, že někdo vezme úplně starý Transformers a propracuje to takovýmhle způsobem, ale máte 11 minut, no tak koukat asi nebudeme až do konce. Dobře no. Ani nevím pořádně odkud jsou. The fuck? Magic Samurai? Taký, taková větší hračka ten Transformer, jo no. Nejhorší meč. Thanos je strice do prdele ten. Někdo měl? Wow. To je, co to kurva? To je jedno. Jo, to byl asi Big Lebowski. Proč tam dělali jeho? To je úplně. Všichni tu mají úplně nejvíc propracovaný kostýmy. Já ne, no. Ten týpek se tváří úplně. Proč jsem kurva v tom videu do piče? Ty vole. Jako mexická máma. Thanos, pes Infinity topánkem. To mě pojebe, jako to je geniální nápad. Už ji nikdy nenajdu. Ale zabitej nápad. Nazdar Kage. Bože. Freakend Kidikan něco. To je strašný jméno. Každopádně jsem rád, že jsi stihnul stream. Infinity War Mexican low budget, jo no. Nazdar a je tajné. A je tajn? Jo, hádám, že jo. Víte, co je dobrý joke? Že na nějaký končil týpek. Hej. Převlečený jako Strejda Ben a prostě celý ten kon strávil tím, že umíral před všema, co měli na sobě kostýmy Spider-Manu. To je jaký to všit nápad. Hlavně je to i fakt prdel, že jo? To je prostě fajn. Co je tohle? Tam dále, protože jsou to sexy holky, to ani není žádný cosplay. Speciálně pro tebe se přejmenu. Hej, nejbližší, já se to naučím. Kage, jo, Kage freaking Dkira? Dkira? Kage freaking Dkira. OK. Vidíš? Stačila jenom chvilička. Wow. Oh, to je nice. Můžu ASMR pojídat ořechy. To byl cosplay na Mary Jane. Ale come on, když jsem tam měl na fotce přesně ty typky. Okej. Okay. To je cosplay jak sveň. Bože, Galactuse to nenajdu už nikdy.
Wow. Počkat. Ne, to je... U malým Carnageovi? Bude někdy teď? Ne, jo, tady. Vole, tak ten má jenom... Jako má cool helmu. Aha, taky hrnek. To je mazec, že se nalíčí fakt napůl. Surfař, jo, no. Docela vtipný lidi. Jo, to je... Jsem na chvilku nějak zapomněl, že tam nemusí být jenom to. Marvel postavy, nebo komiksový postavy. Oblízdí ti do kostýmu Carnage, myslím, že jasný otec roku. Ne, otec roku byl ten týpek, co udělal ten... Čekat, tady ten. Máš úplně, to je otec roku. Protože to nosí to dítě sebou v nějakým obřím mech kostýmu jako pilota. Takže jako sorry. Tohle je mnohem větší tady dedikace ze strany otce, takže toho volím já za otce roku. Ach jo. Budeme jde táta roku, tyve, já se potím v tomhle vedru jakým způsobem, že by se úplně rozpadl ten kostým z toho. Takže spíš ne. Ale jako kostým je hustý, no. To je i u nás jsme jako dobrý kostýmy, ale prostě... Tam z toho taky čiší nějaký prachy. Že jsem to správně pochopil. Taká malá mucha tam, co? Tak schválně. Tina cosplay, Tina cosplay. Jedno, Facebook. A no, dobře. To je tak trochu... Co je to? Jo, to je prostě jenom... Část, chápu. Jo. Jo, no, to je kvalitka celkem. Kvalitní Photoshop k tomu a vypadá to není zná. Okej. Okay. Jo, no. Jako takový level stejný cosplay. To je vyšší level, nebo stejný minimálně. Tlustý Thor cosplay. Bože, myslel jsem prostě jaký ty robotický úplně ultra píčeviny, nebo třeba tady toho, no jako tady ten Iron Man hádám taky. Prostě tady ten úplně mega moc maximální přehnaný level to není, ale jako hodně slušná práce. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.